a je tu červen. Sluníčko pořádně hřeje a lidé utíkají z města, jak můžou. I my s tátou jsme se o to pokoušeli, ale moc se nám to nedařilo. Pak se mi zdá, že dneska zůstaneme doma. Konečně! Jedno auto dostalo rozum a pustilo nás na silnici. Ale moc rychle nám to nešlo. Všichni z toho byli nějak nervózní. Ale kdo by se divil v takovém vedru? Celý žhavý a žíznivý. Taky jsem měla žízeň, ale třešně lákali víc. Kamarád Vítek! Už se mu po mně asi moc stýskalo. Chtěla jsem se na oplátku Vítkovi pochlubit naší zahrádkou, ale málem jsem neměla čím. Jako kdyby měla moje zahrádka nějakého zlého nepřítele. A opravdu tady byl? Škoduch jeden. Přivedl mi do zahrádky na hostinu pěkné kumpány. Ještě, že si Vítek věděl rady. Ale zvítězit nad Škoduchem nebylo tak jednoduché. Jak se trochu vzpamatoval, hned přistal další neplechu. Čím dál víc, voda mizela a za chvíli to kolem vypadalo jako na poušti. Poprosili jsme sluníčko, to nám nadělalo mraky a my jsme vytáhli s Vítkem do boje. Ale Škoduch tu byl znova. Kde mohl, zasel plevel a ten si bujel a rostl a kradl vláhu i světlo mým semínku. Ještě, že tu byl můj kamarád Vítek se svou kouzelnou mocí. Stačilo jedno mávnutí a plevel zmizel. Thank you.
Řípa se vdávala, celer si pískal, mrkev tancovala a křen si pískal. Něco je kulatý, něco je hladký, něco je kyselý, něco je sladký. Hrášek je kulatý, čočka je hladká, zelí je kyselý, mrkev je sladká. Thank you.